Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem rád, že vás tady vidím opět tolik. V prvé řadě musím poděkovat paní Kristýně Čápové za hezký úvod. Kdo byl na fotosalonu, tak ví, ale já doufám, že nebude to naposled, co nás takhle doprovází, protože si myslím, že se nám zase opět jako Martinovi povedl výběr a je to úplně super. Tak, děkuji, že jste přišli ještě jednou, protože galerie je plná. To je úplně, začíná jaro, úplně ideální termín. Mám z toho všichni velkou radost. My jsme pozvali, já teda úplně minimálně, protože vzhledem k věku, ne že bych úplně nejmladší ve fotoklubu, ale starší kolegové by si určitě rádi zaplesali. Nechci říct, že starší věkem, ale já jsem tu éru nezažil, kdy se fotilo, já nevím, na analog, vyvolávaly se kinofilmy ve fotokomoře a zde přítomný autor Tonda Kostka se sám ptal, kdo tady z toho fotoklubu, kterého on zná, ještě je. Zjistili jsme, že už takový bohužel mezi náma moc není. Takže já bych se nerad dostával do pozice, že uvádím někoho, koho bych se měl dívat takhle nahoře, protože Tonda Kostka mi přijde, že to je takový jakoby etalon v té fotografii, skupina Andromeda a další. Asi poprosím autora, aby nám sám řekl o tom, co vlastně znamená jeho tvorba, proč fotí a jak fotí. A celou tu historii, klidně ve zkrácené formě, vám tady nějak přednesu. Prostě na film ty důvody rozvádět nebudu, sám si všechno dělám. Je to taková moje filozofie, že prostě pokud bych se měl pod tu fotografii podepsat, tak by měla vzniknout celá jako moje práce, to znamená to nafotografování, vyvolání filmu. Je to moje cesta, může se o tom dlouho se polemizovat, znám se. Já jsem zapomněl vyřídit pozdravy od Tibora Košťála, takže i v Trutnově se ví, že Tonda Kostka vystavuje po Trakovicích. No, já nevím jak vy, abych si se do křesla dal si sklenku vína a díval se třeba ještě hodinu. Takže udělejte to samé, co já, klidně sedněte, klidně to pustíme ještě jednou, ale nebudeme rušit romantický doprovod Kristýny, takže poprosím o nějaké doplnění. Po Rachmaninovi to je asi těžké, ale tak uvidíme. A vás pozývám k tomu baru a děkuji za pozornost. A v létě, nebo respektive po létě, se těším na další kolo naší výstavy. Už se to chystá. Děkuji za pozornost.
Na tím jsem přemýšlel. Jo. Když jsem neměl brýle, hodně. Jasně.